Nehezčí výtah. Ne, teďka to najít to už. Heimstaden. Starý jsem ten dům. Prostě Heimstaden. To je úplně stará ty výtahy. A karton. Po pohodě. Zachovali ten výtah. To je stejné. Ale počkat. To je nejlepší zvuk. Etro. Takže tady ty vytvoří etro. Když to měla moje babička, tady to ten zvuk, ale babička má s tím displejem, co říká, no to je patro tak. A tady je ten zvuk. To je strašný zvuk. Ne, není strašný zvuk, ale dost kloudný. Jako to je dobré, jako když jsou oni takhle. Nemůžu to přímo otevřít, protože tam je takový zámeček na to. Takže úplně škoda. A prostě zachovala prostě interiér úplně stejný jako babičky. Prostě. Najlepší zvuk to. No, že jdeme už.